Nazdar lidi, dneska si dáme teplou snídaní. Teplá snídaně, rýže. Rýže, teploučka, sladoučka. Výborná věc, plno koření, ovocíčka. Je to rychlý, trvá to 20 minut. A tak jdem na to. A jenom, kdo by to náhodou neviděl, tak teplé jídlo po ránu je velmi, velmi dobré a prospěšné pro naše tělo. Protože se probudí a tak, žádný studený jogurty, nic takového, obzvlášť když je venku zima. Takže když stáváte ve 4 ráno, tak je venku zima. Takže já teď v 9:30 ráno vám udělám to pousnídaní. A co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu samozřejmě rýži. Tady je rýže. Dáme si, já si dávám svoji porci, prostě malinkou porci. Potřebujeme k tomu vodu, dvojnásobek vody, plus ještě 1/3 obsahu všech ostatních věcí, takže prostě 3 díly vody a 1 díl rýže. Pak tomu potřebujeme rozinky jsou výborný, energický, zásaditý, datle, suché datle, dávám 3 datle suchý, taky výborná věc. Taky zásaditý do tělička. Zásaditotvorný, teda bych řekl pravdu. Prostě ráno je dobrý si do sebe necpat kyselý věci a krom toho datle a rozinky jsou strašně moc dobrý. Mám tady jednu švestičku, takže jedna švestička se hodí. Oříšky, kdo má rád oříšky, může si tam dát oříšky. Koření, důležitý. Takže máme tady zázvor, sušený zázvor, prostě trošku zázvoru, z kořice. Výborná, zahřejvá, pomáhá trávit. Kdo má rád skořici, ten si užije. Pak tady mám můj oblíbený kardamom. Kardamom je strašně dobrá aromatická koření. To potom z tady těchto bolek vyndám. Teda někdo si může samozřejmě koupit už nadrcený, ale já to mám rád tady těchto bolkách. Ty rozlomím, jo. Rozlomím tobolku, hodíme to tady do hmoždíře a rozhmoždíme. A máme z toho krásný prášek. A navíc tam dáme tady hřebíček, ten je taky výborný. No a potom potřebujeme máslo. Já teda normálně používám ghee, což je takzvané přepuštěné máslo. Se používá hodně prostě tam na jihu. Na jihu země koule. Je to taková čistější forma toho másla, ale to dneska nemám, takže použiju normální máslo, prostě dobrý máslo, pěkně promazat mašinky v našem těle vevnitř. Takže to je asi tak všechno a jdeme na to. Takže kardamom si pěkně rozevřeme, ušoupeme, tak rozumíme tobolku. A vysypeme, tak je to celkem rychle, tak jo, takhle vypadá kardamomek. Pak ho takhle normálně hmoždířem rozňahňáte až na prášek. Takže ještě si nakrájím datličky na drobno, používám keramický nůž. Moc jsem si na to zvyknul, je to super ostrý a absolutně čistý ke všem potravinám. Žádná chemická reakce s kovem, prostě nic. Takže máme datle, máme všechno mám připravené, jdem vařit. Takže zatímco se nám hřeje voda, tak trošku propláchneme rýži. Rýže musí být čistá, prostě se propláchne po sítku. Mezitím si ohřejem vodu. No, takže rýže se nám, teda voda se nám začala vařit, takže začneme. Přidáme první rýži. Pěkně do vařící vody.
Takže. Tak, promícháme trošku, ať se nám tam nepřilepí ke spodu. Ono se to trošku tím schladí, ale jedeme dál. Následně přidáváme vše ostatní. Rozinky. Rozinky jsou tam. Teď přidávám datle. A všechno sušené ovoce. Můžeme použít, co chceme, co máme doma. Teďka přidám hříšky. Prostě to tam všechno naházíte. Je jednoduchý. Jako risotto. Je to v podstatě sladký risotto. No, teď tam dáme hřebíčky. Dáme tam koření. Kardamom. Dáme tam trošičku toho zázvoru. Moc ne. Takovou třetinu čajové lžičky. Nedosilný. Z kořice. Já s ním moc nešetřím. Pěkně jednu čajovou lžičku. Tak. No a jo, už začíná vonět. Tak. Nám tady to přidávání dlouho netrvá. Máslo tam přidám až potom. Kdybych měl ghee, tak ho tam dám rovnou. To se může vařit, ale máslo nemusíme zbytečně. To se rozpustí v závěru. Tak, takže kdo chce, může si tam dát trošku cukru. Já si to sladím až potom. Takže to vám potom ukážu. Teďka zásadní věc. Když děláte rýži, vždycky úplně minimální oheň. Úplně ten nejmenší. Rýže se musí vařit pomalu. Tady to je speciální věc. Vytvoříme takovouhle záležitost. Dáme hadr, na to dáme víčko a ono se to jako utěsní. A důležitý je to minimálně 5 minut vůbec neotvírat. Jinak byste tomu vzali energii. Tam se to teďka tvoří a je potřeba to tam nechat. Takže takovouhle porci rýže vidím to tak jako 7 minut maximálně. Ono se to dělá dost rychle. Takže necháme to teďka pěkně udělat. Jelikož po ránu je dobré se trošku vybudit a udělat si takovou pozitivní náladu. Někdo cvičí třeba jogu, ale já si teďka zahraju na svou kytaru, než se ta rýže udělá. No. Takže. Chvíle dramatického očekávání. Voilà. Ta je krásná. Tak. Teď tam rychle prdnem to másličko. Aby se nám to tam krásně roztopilo. Já s ním nešetřím, takže já ho tam dám prostě hafo. Tak. Nevím, co s ním teďka, si ho tam nějak namíchám, že jo. Tak tam les. Máslo dovnitř. Tak, jdem si to vyklopit do misky, osolit, ocukřit, osladit.
No, takže. Obsah vyklopíme do misky. Samozřejmě, ty, co to rádi jedí z hrnce, tím to nebudu brát. Tak. To je blíny. Takže, tak. Teďka, zapomněl jsem, citron. Miluju citron a citron dává, když ho použijete jenom trošičku, takhle pár kapek, tak tím tak jako to jídlo jakoby otevřete. A zároveň tam budete mít všechny chutě, jak Číňani mají těch 5 chutí, sladké, kyselé, slané a tak dále. Tak když jsou vyvážené ty jednotlivé chutě, tak potom máte i vyvážený pokrm. Tak. A co teď? Osladit, trošku osladit. Co tu máme? Tak. Mé oblíbené sladidla. Med. Úplně nejlepší sladidlo, přírodní. Dokonce to opět vytváří žaludku, zásaditotvorné prostředí, což je pro nás dobré. Takže můžeme si vybrat medík. Ten by se neměl vařit, proto ho dávám až potom. Nebo tady mám agave nektar, taky moc dobrý. A nebo, a to je moje úplná specialita, kterou prostě miluju, 83 korun cenovka, datlový sirup. Dělá to Country Life. Datlový sirup je úplně nejlepší sladidlo, jaký jsem objevil. Je to sladký, hodně sladký oproti různým jiným sladům. A je to tak chuťově geniální, že to musíte prostě zkusit. Jo? Datlovej sirup. Takováhle věc. Z datlí, prostě rozmačkaný datle. Není tam nic jiného, jenom datle. Žádný přídavky, nic. A to je prostě výrazný. To můžete dát na cokoliv, na zmrzlinu, na ovoce nakrájený, prostě na cokoliv, je to úžasný. A když o tom tak mluvím, tak dneska zvolím datlový sirup. Takže. Tak. A pěkně ho tam pošlem. Tak. A navíc to vypadá pěkně, že jo. Ono to už je sladký samo o sobě, protože tam jsou datle, rozinky, rýže je taky svojí chutí vlastně sladká. No, ale já už tady nebudu kecat a jdeme jíst. Takže přátelé, dneska to je datlová sladká rýže k snídani. Ano, už asi 11, ale to se nedá zjat. Takže dobrou chuť a příště vám připravím propečeného divočáka na černo. Nazdar.